Miki má pro nás Kateřinu z Komárova. Byla to paní šlechtična. Já se musím k něčemu přiznat vám tady všem. Já to vlastně ke dvěma věcem. Já to budu dneska poprvé číst úplně celé z, ze článku, co jsem našel na internetu, protože ten článek je strašně dobře napsaný. A asi bych tam neměl moc co jako dodat, protože si udělali fakt svůj, svůj domácí úkol a vyhledali na to úplně to úplně všechno. A druhá věc, proč jsem si vybral zrovna Kateřinu z Komárova, je proto, protože byla i spičína. A oh boy, to je zase příběh. Máme v to úplně všechno a tentokrát si pro vás Miky přichystal i zprávy z výslechu ze, ze soudu z 16. století. Zase se to ponořil do hlouby historie na stránce 100 plus 1 <laughs> kde to za mě někdo napsal pan, pan William Apfel to za mě napsal takže děkujeme pane Apfele díky moc, že v roku 2018 si na mě udělal takhle čas a všechno jste mi to připravil linky určitě budou dané v, v, v popisku na, na youtube nemusíte mít strach začnem polovině března roku 1534 vynesl žalářník z kopky věže Mihulky na Pražském hradě tělo mrtvé ženy. Tun tun tun. Byla odsouzená k smrti za 14 brutálních vražd, kterých se dopustila na své čeledi. Česká čachtická paní se ke svým zločinům dokonce přiznala a její příběh je pikantní i tím, že v něm účinkuje známý mikronikář Václav Hájek z Libočan a jednu z kulis mu tvoří hrad Karlštejn. Takže je to celkem velký případ na tu dobu. Urozená na Kateřina Skomárova můčila a vraždila služebnictvo, aniž by v tom při prvním známém pokusu kdokoliv mohl jako zabránit. Nikdo prostě proti ní ne, to, no, jako nezvedl bruku. ruku. Oněvač, její manžel nebyl pořád doma a její podaní na to prostě jako neměli tehdy. To naopak si ze svých vychčeledníků učinila spoluviníky, když je donutila k tomu, aby oběti ubyly do posledního dechu a svědky přiměla k mlčení. Tento kriminální případ stojí za povšimnutí nejen pro vlastní trestné činy, ale i pro nejasnosti, na něž dodnes nikdo nedal hodnověrnou odpověď. O Kateřině víme jen, jen, tolik, že pocházela z nepříliš významného rodu pánů z Komárova a byla dcerou nebohatého rytíře Kunaty z Pešíka. A její podobu bohužel neznáme, ale co se mi povedlo vykopat, tak je tahle podobizna. Nevím úplně, jestli je to paní Kateřina, ale pod jejím jménem mi vyskočilo asi 100 z těch obrazů. Takže doufejme, že od roku 2018 už jsme paní Kateřinu našli. S, s Janem Bechyňou z Lažan s ním žila na tvrzi v pičíně, nehaliko ne, připravy, si ji rozhodně polepšila, a zvlášť když byl její muž v roce 1529, jmenoval jmenovám Purkrabím na Karlštejně za rytířský stav. Zprávu vů pan svítím panem svíjej to své ženě a ta je ovládala tvrdou rukou. Sebemenší provnění, neposlušnost nebo promiskuitu zvláště u děveček, Trestala tak, že někteří výchovnou lekci nepřežili. Píčínskou tvrd opanovala hrůza. Já se omlouvám, ale prostě to je název, kdo to vymyslel. Ve vzduchu denně vysela otázka, kdo bude další obětí a na kom se Pechinová zase vyřádí. Když přijel na Karančty nový půlkrabí, působil tam od roku 1527 jako děkan. Václav Hájek z Libočan, ten kronikář. A kněz a později proslulý svou kronikou, ve své době však známý jako kariérista a permanentní sudič, který se brzy dostal do konfliktu i s Janem Bechinou a už na konci roku 1529 vedl soudní cestou blíže neznámý spor, ale už prostě mezi nimi byla nějaká zlá krev. A z Hajková podnětu se ocitla před soudem i Kateřina. Na začátku 30. let se děkanovi donesly zvěsti o podivných praktikách pičínské paní, které se snažil i využít ve svůj prospěch. Nebyl to ale on, kdo podal žalobu, ale nejbrž Kateřina sama s neuvěřitelným sebevědomím obžalovala děkana za, cituji, potupná a lehká slova a spochybnila i jeho svědky a nedbala na jeho bradu, aby, zase cituji, toho tak nechala a že jest o ní Kateřině on nic nemluvil, než toliko, co jest vůbec o ní mluveno. Takže prostě, že o ní neřekl nic, co už by nějak jako nebylo známo. Trošku přeložíme do moderní češtiny. To šetření věci Kateřiny Bechyňové se táhlo od prosince 1531 do ledna 1534, což je celkem dlouho. Kdy byl podle údajů starého letopisce vynesen rozsudek? Zaznám proces se sice v úředních knihách komorního soudu nedochoval, ale máme však dispozici knihy půhonu k, svě, k, svědomí. To je, je obeslání a sdělení obvinění. A registra svědomí, to je svědectví, uložené nyní v Národním archivu, které případ evidují. Případ zapsal i soudobý kronikář na zadní desce budy čínského brukopisu z starých letopisů českých. Známý případ. Prvů se zdálo, že paní na pičině z procesu vyjde bez úhony, jak předpokládala. A protože to byla namyšlená ženská. A to nejvyšší hetmaní nebyli to spor ukončit a snažili se při odložit na krále. Také svědci závislí na své svrchnosti vydali převážně ve prospěch Bechyňové a případná úmrt služebných zdůvodňovali morem a jako jinými jako nemocemi, což mor Není tě běžně úplně... umlátí k smrti. Přesně, tě hodí o zem a tak. Jo. O co se Kateřina na zajisté různými prostředky postarala, aby ti svědci jako vypovídali v její prospěch. Před tribunálem postupně vypovídalo 10 žen a 7 mužů. 5. ledna svědčili tři děvečky. Ana, dcera Šimona Nazbukové, Marta, to dcera Štefanova z Kotenčic a Markéta dcera Linhartova z Bukové. A všechny se zhodli na tom, že Kateřina Bechňová je dobrá paní a vlastně jí není co vytknout. To za to Marketin otec Linhart se odhodlal a prohlásil. Zase, jak ho cituji to jsem vědom, že dvě děvečky snesly dolů, že, zemřely zemřeli v dole, ale nevím jakou příčinu, že hodiny nebyla jedna v dole, že zemřela, mne zakázala pak, pak synu bítí, i byl mě. A kdyby mne více byl, snad by mne starce také ubil. A pán snad o tom nic neví takže prakticky se věděl o tom, že nějaké jako děvečky tam, tam, umřeli a, jako dětka chytli u toho, jak očumoval a malem ho umlátili taky a víceméně si byl ten pan jistý, že jako manžel té káči, že o ničem nevěděl. Ještě v půl léta vypovídalo několik svědků ve prospěch manželky Purkrabího. Jistý Jiřík a Petr Peták z Pičína mluvili o nemoci a následné úmrtí Havla hryby. Jehož dcera určila své volně, opustila panství. Trošku sas, a že děvečka uteče a pana Havla pak umlátili nejspíš, nebo jako záhadně umřel. Dvě děvečky z Píčina uvedly, že, že služebná Hedvika zemřela na mor, stejně jako Káča Matějíková. Už zmiňovaná Anička z Bukové řekla, že také krávovat to dcerakáčá zemřela na nemoc a že, cituji, žádného bytí na ní neznala ani neviděla. Švabovic Marta Spičína rovnou prohlásila: Co jsem já tu sedm let, nezemřela za mne žádná děvečka. Závažné svědectví však podal Kožešník pro Prokop... Papež, protože se neměl čeho bát, protože žil mimo dosah píčínské ke paní. Na novém městě Pražském toho jsem svědom, že paní Kateřina Komárova zabila sestru Kateřinu Právovic e, z Dušník a druhou zabila z Pičína. E, Kovarčinu Nuceru říkal jí Dorota. A když jí tu Dorotu velmi ubila a když její jí mateře doma nebylo, že byla v příbrami na trhu ten den i posílali ji domů k mateři a ona potom nebyla hodiny živá, až umřela. A tu kateřinu, když ji zabíjela, pověsila ji přes bydlo a moždíř k hlavě přivázala. polovině ledna došlo k definitivnímu zvratu, když před soudem stanul Blažek ze svatého pole a vyprávěl, že felčář na pěčínském panství to duchek smajkal z, z lichy přiznal jeho pánovi to Bořkovi z Rabštejna že ho káča pro pána boha prosila aby na ní o těch mordech nepravil a jest tak, že ona nazamordovala Hedviku. Přiznala se mu, kráva pitová, a s Michaelovou příkladkyní. To okolnosti Hedvičiny nism smrti popsala dalšího dne Vaňková z Lipčic. Toho jsem si vědoma, že jsme byli paní a tu byla s náma, kázala a, na zbítí panu Hedviku, pak ubývše ji, potom ji snesli dolov, kázala ji dolov, snesli a potom umřela v dole. Takže ji prostě zmlátili jako žito a snesli ji někam dolů. Kam dolů? To nikdo neví. A dosvědčila, že teně zemřela i nějaká kačka. Jasná svědec dovedla komorní soud k jednoznačnému brosudku, který Kateřině určil nezvyklý trest smrd hladem. Já vám ukážu ještě náčrt, jak vypadal ten soud. Zřejmě se měl odehrát s vyloučením veřejností, který při vykonávání obvyklých trestů asistovala. S aferou bylo třeba se tiše jako vypořádat a v pátek po svatém Matějovi 28. února 1543 pičínskou paní uvěznili ve věži Mihulce na Pražském hradě, kde po dvou týdnech zemřela a pohřbili ji druhý den na Karlově. Jan Bechně vyšel od soudu s čistým štítem, ostatně pár let na to v půli května 1538 byl dokonce králem jmenován do úřadu nejvyššího písaře. Němž se trval až do své smrti roku 1547. To je všechno, co jsem si pro vás uh, našel, ne nachystal, ale našel.